Ahoj, jsem transka, říkám si Zuzka a hledám nějakou kamarádku nebo víc na výlety, na procházky, doma strach, všechno odnaučím. V noci se bát nemusíte, ve dne už vůbec ne, protože lidi nekoušou. Jsem z Valašska a kdo by se chtěl přidat, budu velice ráda. Moc se na vás těším. Ahoj.